pár střih ohledně Boudy a Krmelce tam v Týnci nad Sázavou na nádraží. Jak se ke mně zachoval po novém roce. Chtěl mi dát už kopačky, ale já bohužel přišel o práci, takže jsem byl na úřadě. Ale pak se dozvím, že tamhle vykouřil ty pana, tedy ještě k tomu panic, a ještě se s ním chtěl nechat ob, je, e, b, a, t. Do toho ještě hulí od rána do večera, do toho ještě začal fetovat. Fakt jako ve velkým. Ano, zkusil jsem si to, ale nestojí to za to, protože dva dny dobrý, ale týden se z toho zpamatováváte. Takže to stojí pěkně za hovno, ty drogy dnešní. A když člověk vlastně bude postupovat dál, tak to vlastně navážu na to téma, který se vlastně stalo před třeba týdnama. Dostal vlastně politrem po hlavě, zachoval se jako hajzl, neřekl mi vůbec nic a ještě se tváří jako mistr světa tou pípou. Držel jsem se dlouho. Jinak tu sekiru bych mu vrazil mezi oči, jak by přišel, kdybych na to měl. A ten mladý kluk, který tam byl, ten za to vůbec jakoby nemůže, protože vůbec nic nevěděl, protože tady lže každýmu. Rok a čtvrt nejsme spolu, ty vole, tenhle ten rok jsme ještě mrdeli. Úplně bez problému. A najednou si přivede nějakou novinku, ty vole. Lže tady každýmu v tom Týnci, ty vole, že jeho dědeček umřel, že má po něm být chalupu. Že tam jezdí na nějaký neziskovky, tyhle to jsou lži, jenom jak vás dostat do postele a jenom si užít naše poslední postele byly fakt jako katastrofální, protože to bylo vyloženě vystrčit, cák, ty nastrč, cák a to bylo všechno. Jinak ten člověk je naprosto zlej, cholerický, užvaný. Nemá rád nic, nemá rád nikoho, jenom všechno pro sebe, nic pro nikoho. Jen si hraje na svém písečku, já jsem tohle trpěl 10 let. Doufám, že z vás, že jste dost inteligentní na to, abyste se s ním nedostali do nějakého vztahu, protože tohle bylo peklo 10 let, včetně dvou manželství. Já jsem se snažil, já jsem to nevzdával, já jsem dělal maximum. Mám tetování na hlavě, na dvou stranách. Pořídil jsem si psa, dělal jsem romantický gesta. Dostal valentického medvěda z růží. Dostal medvěda k narozeninám plyšovýho. Já jsem, jestli si něco pamatuju, tak jsem snad už dlouho hodně nic nedostal. Jestli nějakou čokoládu a růži k Valentýmu, ale to je všechno. Ten člověk je naprosto tak toxický, až mě prostě tak zdeptal a zničil a fakt jsem se dlouho z toho zpamatovával. Byl jsem po tom, co se stalo před třema týdnama, 2 týdny v lihu. Tak v lihu, že ráno jsem se fakt jenom probudil, vyvenčil jsem psa, popstral jsem mu vodu, dal jsem mu granule a chlastal jsem. Pak jsem se třeba z toho vyspal a pak jsem šel jenom vyvenčit psa a znova jsem dělal to samý, takhle 14 dní v kuse. Já nevím, co se dělo během těch 14 dní, co jsem kde dělal. Nepamatuju si to. A očividně mi tady někdo natírá na šedo. Já si myslím, že jsem nic neudělal. Neudělal jsem nic špatného nikomu. Já pro něj dělal maximum. Odpouštěl jsem mu nájem, tyvole. Hádali jsme se kvůli skurvenému autu, tyvole. Jen kvůli tomu, abych se vlastně jakoby na tom podílal. Odpouštěl jsem mu nájem, tyvole. Nekupoval žádný žrádlo domů, nekupoval vůbec nic. A co jsem od něj dostal? Kopanec do prdele. Zbavil se mě jak čokla. Tyve, a před rokem a čtvrt si odejde z bytu. Tyve, neřekne mi ani slovo. Napíše mi to do práce. Sedni si. A tváří se jako mistr světa. Jako by to bylo úplně v pořádku. To mě sere. A nemám odpověď žádnou. Žádnou! Jsem nahněvaný na něj, že jestli jeho poslední cesta bude, tak to bude do Márnice, ne do nemocnice jako posledně. Ten mě tak nasral, tohle se prostě nedělá. A ani žádný tabulky nějakého psychiatra nebo psychologie na tohle neexistují. S tím se prostě musí člověk porovat sám, popovídat si s ostatníma a stejně ti nikdo neporadí.
stejně si to musím vybojovat sám. Čau.